Podívejte se na ten nádherný obídek. Každopádně, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího dayvlogu. Dneska trošičku fuck up teda. Jak můžete vidět, že jo, tak včera tady probíhala ta oslava. S tím, že jsme byli vzhůru třeba do 2 do rána, možná do 3, nevím. A vozívám se vám až teďka vlastně k večeru, jo, je 6:30 večer. A já jsem před chvilinkou vstal. nebo ne takhle. Já jsem vstal třeba v 11, pak jsme tady s Lukášem chvíli pokecali ještě, hráli forzičku a takhle. On pak šel domů, já jsem si lehnul a usnul jsem a teď jsem se probudil. Každopádně včera to bylo moc dobrý. Sešli jsme se tady, hráli jsme černý historky, potom jsme poslouchali spoustu starých klasik. Lukáš mě zasvětil do interpreta jménem Tafron, nebo Tafrop, teďka nevím, Tafrop podle mě. Docela hustý, krásný old school. No, každopádně dneska tím pádem, jelikož jsem vstal tak, jak jsem vstal, tak dneska absolutně nic nestíhám. Zároveň, teďka už je to v klidu, ale když jsem vstal předtím těch 11, jak jsem vstal kolem těch 11, 12, nevím přesně teďka tak, to jsem se ještě trošku motal a to jsem včera neměl vůbec nic reálně. Měl jsem 5 skleniček vína a motal jsem se jak blázen. Já to říkám pořád, já prostě nejsem člověk stavěný na alkohol, což je možná i dobře, protože čemu by mi to bylo, že jo, v životě. Jo, třeba Lukáš, ten dal skoro celou vodku sám, ty vole, ale já prostě jsem měl 5 skleniček vínka a sundalo mě to stejně jako jeho. Ale já to furt beru jako pozitivní věc, protože prostě alkohol je něco, co úplně nepotřebuju v životě a to je dobře. No, tím, že je teda takhle pozdě večer, nebo ne pozdě večer, ale prostě pozdě na to cokoliv vlastně udělat. Jo, můžu teďka jít teoreticky něco natočit, ale stejně by to vyšlo až zítra, tak nevím, jak to udělat teďka. Takže já si půjdu spapat tady obídek, lomeno večeři, lomeno vlastně i snídaní a půjdu něco dělat. Vůbec nevím co, ale něco, na něco vlítnu. Možná dalšího souseda, nevím, možná něco jiného. Fakt nemám ponětí. Každopádně já se na to jdu vrhnout a pak se vám zase tradičně ozvu.